finálové zápasy a zápasy o třetí místo. Prosím vás, hlavně maminky, tatínkové, opusťte prosím travnatou plochu. Děti, nemáte tady co dělat, tady budou jenom ti, kteří budou hrát. O třetí a čtvrté místo. Na hřišti číslo 1 se bude hrát kategorie B, to je vlevo od hlavní tribuny, naposledy to zopakuji. Davle Prostějov. Vpravo...